Život každého z nás provází takové křižovatky, různé přešlapy, kotrmelce, kopance, rozchody a různé náznaky situace, kdy se můžeme podívat na náš dosavadní život z jiné stránky a začít možná trochu jinak a lépe. Je to v podstatě asi 13 let, co jsem seděl v sále, podobně jako vy teď tady. A byl jsem v podstatě, ale já jsem byl dotlačený, vy jste tady dobrovolně. Já jsem byl dotlačený na to, aby jsem šel na kurz meditace a samoléčení. Já, člověk do té doby, touto možností pohledu na svět naprosto nepolíbený, a nechtělo se mi tam. Do sálu tehdy vešel člověk, byl to takový sympatický vousatý pán, který mi řekl, že mě naučí meditovat a v té meditaci si vytvořím svoji vlastní virtuální ordinaci, kde se sám budu moct léčit a sám budu moct léčit i ostatní lidi, kdo do té ordinace přijdou. Víte, co mě první chvíli napadlo? To jsem na tebe, vousáči, zvědavej, co se mnou budeš dělat. Protože jsem mu vůbec nevěřil. A skutečně zhruba po jednom dni, kdy mi naučil skutečně meditovat a já jsem si vytvořil svoji virtuální ordinaci, jsem byl ve skupině s jednou krásnou dívkou, která mi do té mojí virtuální ordinace, do té meditační ordinace, poslala mého prvního pacienta. Ten člověk, který tam přišel, byl člověk, který měl něco v ruce, kulhal na jednu nohu a měl na zádech takový velký černý flek. Samozřejmě v ordinaci můžete léčit jakýmkoliv způsobem, všechno je povolený, protože to děláte s dobrým úmyslem tomu člověku skutečně pomoct. Po té ordinaci, když ten člověk vystoupil z té ordinace a skončil jsem meditaci a vystoupil jsem z té meditace, tak jsem se o tom bavil s tou dívkou a ta dívka mi řekla, to byl můj otec, v mládí byl pokrývačem, spadl ze střechy, od té doby má jednu nohu kratší, kulhá, má v ruce hůl, chodí o holy a nemá od té doby jednu ledvinu. Koukal jsem na to jako blázen a asi se vám nemusím připomínat a říkat o tom, jak to změnilo ten můj dosavadní život. Ten jiný pohled na svět změnilo, ale asi málo, protože rok na to jsem si vyjel na takový oddychový víkend. Měl to být víkend, který měl opravdu být hodně výjimečný a taky skutečně byl. Já miluji lyžování a nerad se soupu z kopce. Jsem člověk, který se zamiloval do curlingového lyžování a sjezdil jsem snad všechny možné kopce, které v republice najdete i v Evropě a spousta lidí mi plácalo po zádech, jak jsem skvělý lyžař. Možná to, pánové, znáte. Myslel jsem si, že moře je po kolena a že na těch lyžích se mně nic nemůže stát. A ejhle, při nočním lyžování právě při tomto víkendu jsem vjel ve velké rychlosti do díry na kraji světovky, která tam být neměla, ale jel jsem samozřejmě velmi rychle. A už jsem z té díry znovu nevylez, protože jsem si říkal, že mě se přece nic nemůže stát. A už vlastně při jízdě v sanitce a při jízdě, když mě vezli na tom lůžku tou chodbou a nade mnou takhle běhaly ty zářivky, v podstatě jeli se mnou strašně rychle, jako by ani netušili, že vezou nemocnýho, tak jsem si uvědomil, že ten život, který budu žít dál, bude úplně jiný. Že když se jim podaří mi zachránit život, už nikdy nebudu chodit, už to bude všechno úplně jinak. Ale měl jsem velké štěstí. Měl jsem velké štěstí v tom, že jsem byl rok před úrazem, jsem byl dokopaný k tomu, aby jsem šel na kurz samoléčení meditací, protože jsem měl tu velkou možnost první měsíce strávit jenom v těch meditacích. A vlastně ať bych to tušil, tak mě ty meditace připravily na to, co mě potká ten další rok. A v těch meditacích jsem si uvědomil a pochopil jsem, že nekončí můj život, ale že začíná nějaká nová etapa. Měl jsem dřív, před tím rokem jsem měl víc naslouchat a poslouchat. Ještě jsem neuměl vnímat ty náznaky, ty pocity, které jsem měl z těch meditací. Kdybych to býval tehdy uměl, možná by jsem tady dneska neseděl, možná by jsem tady před váma stál. Po asi 2 měsících v nemocnici jsem se díval na televizi a viděl jsem, že vozíčkáři lyžujou. Viděli jste někdy vozíčkáře na lyžích? Já jsem to do té doby nikdy neviděl a představa toho, že mě posadí na židli, tam je po zadech jednu lyži a pustí mě z kopce. Říkal jsem si, to není možné, to nemůže fungovat, ale když to dělají oni, no tak já to taky zkusím. A dal jsem si takový první svůj cíl a ten první můj cíl byl, že do roka a do dne sjedu ten kopec, na který se mi ten úraz stal. No, dostal jsem se dolů. Neřekl bych, že bych ho přímo sjel. Dole pod tím svahem byla taková velikánská sněhová koule, to jsem byl já. Ale pochopil jsem, že je jenom na mě, jak já teď budu nakládat svým životem. Byl jsem na určitý životní křižovatce a pořád na ní jsem, ale můžu se vydat tím správným směrem, tam, kam vlastně sám budu chtít. Uvědomil jsem si, že v životě jsou určitý pravidla, které já rád používám. Pevně věřím tomu, že je znáte, ale já vám jenom připomenu. To první pravidlo, které používám velice rád, je, hlavně se z toho, znáte ho. Víte, já jsem přesvědčený, že tady bude řečeno strašně spousta krásných slov, ale myslím si, že tady to pravidlo si domů dneska odnesete. Druhý pravidlo, který používám, vychází z modlitby svatého Františka a pomáhá mi v tom, že se nedívám do minulosti. Dívám se na to do minulosti tak s láskou k tomu, že vlastně jsem měl tu šanci změnit ten svůj život. A to pravidlo zní asi zhruba tak: Bože, dej mi sílu vyrovnat se s tím, co sám nemohu změnit. Myslím, že tím je řečeno opravdu hodně. Víte, můj život si představuju, nebo aspoň tak ho vnímám, jako horolezeckou stěnu. Je to stěna, na který vidíte nahoře, máte tam svůj cíl, tam chcete dolézt a nastoupíte do stěny a lezete. Já jsem do té stěny nastoupil a ten kopanec, ten kotrmelec, ten pád, který mě poslal zpátky k zemi, ale měl jsem to štěstí, že jsem do té stěny mohl nastoupit znovu a lezu dál. Na té stěně máte spoustu překážek, které vás tam čekají. Všichni ten život takhle máme. Jsou tam různé převisy, lezeme do kopce, nebo jsou tam i mokrá místa, která jsou opravdu hodně nebezpečná. A jenom záleží na nás, jaké si vytvoříme záchytné body na té cestě po té stěně. Tím mým záchytným bodem bylo například sjet do roka a do dne ten kopec, na který jsem měl úraz. Vylezl jsem někam po té stěně, vzal jsem tu skubu, zabil jsem si ji tam, zacvrkl karabinu a protáhl to lano. Podařilo se mi ten kopec sjet. Už tady dneska bylo řečeno, dojel jsem na kole do Paříže, zabil jsem si další skobu, zasekl karabinu, protáhl to lano. A pokračuju dál. Já už dneska vím, že už dál pod ten záchytný bod nemůžu spadnout, protože jsem si ho tam vytvořil a je tam velice pevně. Další takový záchytný bod byla moje nová práce, protože jsem zjistil, že už nemůžu dělat, co jsem dělal před úrazem a musel jsem se naučit úplně nové věci. Úplně nové věci, jako například to, že já jsem do té doby měl firmu, která fungovala velice dobře, ale už jsem to nemohl dělat, takže jsem se musel naučit věci na počítači. Do té doby jsem vůbec netušil, že bych to byl schopen. Přišel za mnou ještě člověk do nemocnice, který mi řekl, mám pro tebe práci, až se dostaneš zpátky, tak budeš mi kreslit v 3D programu koupelny a budeš mi dělat designéra. Já jsem do té doby si vyplnil fakturu, to mi šlo dobře, nebo jsem si poslal mail, to bylo jediný, ale musel jsem se k tomu životu nějakým způsobem postavit a pokračoval jsem dál. Dneska jsem v podstatě člověk, který žije naprosto spokojený a šťastný život. Člověk, který žije život plný lásky a spokojenosti a porozumění. Se svým týmem z organizace Cesta za snem vytváříme projekty pro tisíce lidí. Pro tisíce lidí, kteří nejenom pro postižené, ale úplně pro každého, bez výjimky, protože každý je součástí naší společnosti. A každý si zaslouží, aby pojí pozornost. Každý je platným členem této společnosti, jenom na tom, jakým způsobem se na ty lidi budeme dívat. Vytváříme takové projekty, jako je třeba nejdelší cyklistický podnik v České republice, Metrostav Hendicykl Maraton, kdy jedeme napříč celou Českou republikou 2222 km za 111 hodin, kdy 2, 4 a 8členné týmy cyklistů spojených z handicapovaných a nehandicapovaných cyklistů spolu přejíždějí celou republiku. Dneska tady v tom sále určitě je několik lidí, kteří ty akce se zúčastnili. Česendy, kvadriathlon, smíšených dvojic, 7 statečných. Těch projektů je opravdu celá řada. Kdyby mi někdo před 12 lety řekl, že tady dneska budu sedět, když jsem byl v té nemocnici a budu vám vyprávět o tom, jak já se vypořádávám se svým vlastním životem, jak já řeším svoje situace, určitě bych mu nevěřil. V podstatě začíná zima a až se necháte tím vlekem vytáhnout nahoru nebo tu lanovku na ten kopec a než si jdete ten kopec dolů, než se spustíte z toho kopce, zkuste si vzpomenout na mě, na člověka, který tady před váma seděl a vyprávěl o tom, jaký zkušenosti mám. Já bych vám vlastně dneska chtěl moc poděkovat, protože společně s váma jsem si tady dneska zabil další skobu na té mojí cestě životem, na té stěně. Zabili jste ji tam se mnou, zasekli jste mi tam tu karabinu, provlíkli to lano a já vám za to hrozně moc děkuju. Přeju vám krásný večer a buďte moc šťastní. Díky.